Ho ho ho, veselý Vánoce! Já jsem se rozhodl teda, jak se asi můžete všimnout, tak jsem se trošku naladil do vánoční atmosféry, mám vánoční tričko, čepici. Tohle moc vánoční není, to vypadám jak spíš nějaký terorista, takže to si sundám. A jdeme udělat nějaký bombový vánoční video. Teda bombový, se vrátím k tomu teroristovi. Teda mám připravenou vodu jako záchranu. Tak a po takovém zmatkovém začátku můžeme trošku začít. Rozhodl jsem se, že vlastně udělám takový vánoční video, nebo vlastně předvánoční video, vlastně o tom, co si například pořídit jako vánoční dárek pro někoho vašeho blízkého. Mám tady plno věcí, které já budu nadělovat jako vánoční dárek, nebo prostě něco, co já jsem si koupil třeba sobě jako vánoční dárek. A rozhodl jsem se, že vám tady ukážu a třeba vás to navnadí si něco pořídit. Myslím, že to nebudeme okecávat a jdeme rovnou na to. Jako první věc, tady máme něco třeba pro táty, strejdy nebo něco takového pro nějaký pořádný kutily, a to je například jako akvrta. Tady tu akvrtačku jsem si zrovna kupoval já, protože já jsem si vlastně kupoval i k Vánocům novou televizi a já jsem si ji potřeboval nějak připevnit, tak jsem si počoval tady vrtačku, udělal jsem tam ty díry a dal jsem tam homoždinky a potřeboval jsem to jakože šroubovákem zašroubovat ty šrouby. No, jelikož jsem měl strhlý šroubovák, tak mě nenapadlo nic jiného, než si koupit místo nového šroubováku a akvrtačku, která se hodí vždycky, je to super. Takže jako první nápad je například teda akuvrtačka, která je dobrá pro všechny, vlastně kutily, táty, strejdy, všechno možné, co vás napadne, nevím, jestli to má mě udělat rado, když si koupíte akuvrtačku. Jako další věc je tady zase něco pro kluky, třeba pro nějaký mladší kluky, nebo i pro nějaký starší, který zajímají třeba natáčení nebo tak. A to je kvadrokoptéra. Tady ta kvadrokoptéra je z čínského obchodu, tady máte nápis a v popisku máte i odkaz na tady tu kvadrokoptéru. A já jsem si ji pořídil, protože mě to vždycky zaujalo, prostě ty záběry z věžky a takhle, tak jsem si pořídil nějakou kvadrokoptéru, kterou jsem si myslel, že by mohla být nějaká dobrá, má to HD natáčení. Pak jsem to venku zkoušel, je to hrozně super. Pro k tomu dostanete i vlastně takovýhle malý monitor, když vlastně zapnu. Tak vlastně vidíte, že to něco se zrní, jo, a ono vlastně to je, že uvidíte na tady tom monitoru vlastně v reálním čase to, co vlastně natáčí ta kvadrokoptéra, do které si můžete dát i malou kartu paměťovou a všechno se vám vlastně natáčí na tu kartu, což je úplně boží. Určitě vám něco natočím a tady vidíte teďka nějaký záběr z té kvadrokoptéry. Vemu jenom tu část vlastně pro pány nebo tak, protože to mám tady asi toho nevíc, protože to jsou vlastně věci, které nebudu nikomu dávat, ale koupil jsem si je pro sebe. Tak další věc jsou tady hodinky, jo? Krásné hodinky Linkton, kterou jsem si vlastně pořídil taky pro sebe, Linkton nebo nevím, jak to říct. A já jsem si vybral černočerné hodinky, jsou úplně super. A hlavně teďka tam mají slevu, 25% vlastně vánoční slevu do Vánoc asi. V popisku máte odkaz na ten e-shop. Jsem si hrozně spokojený, teďka nosím furt, protože jsou prostě elegantní, černočerný, fungují skvěle, ukazují vlastně sekundy, den prostě a takovým ty věci, základní věci, které potřebujete k přežití a přijdu vám vlastně takovýhle z krásný krabičce, což je taky bonus, takže určitě hodinky, podívejte se pod popisku, tam máte na ně odkaz. Jako další věc pro pány je například tady ten balíček, znáte to, když potřebujete například něco rychle koupit, už nevíte co koupit, tak jdete například do Teska a tam prodají takhle ty, nebo do DMka nebo kdekoliv, tak tam prodají takhle ty balíčky, kde máte například čampon, nějaký deodorant a takhle ty věci, prostě to, co vás zachrání, když nevíte co koupit. Tady to nemusíte být přesně tady ten, já jsem koupil zrovna tady ten pro strejdu i pro druhého strejdu a tady to má pěna na holení, voda po holení a nějaký deodorant nebo já nevím, a prostě můžete koupit s čím chcete, můžou tam být jenom šampony, například tady to třeba šampon nemá, to je třeba víc na holení a mně tady to přijde celkem hezký, takový elegantní a vypadá to krásně. Tady s tím se vlastně přesuneme takový mezi, který může vlastně dárek, který můžete koupit jak nějakým klukovi nebo tak ženě, a to je nový telefon. Nový telefon myslím, že je pro každýho. Já jsem dostal například tady ten Alcatel Go Play a je to vlastně telefon, který je voděodolný, odolný proti nárazu, když to hodím na zem, tak furt funguje, doufám. A je odolný jak i proti vodě, což vám teďka například ukážu. Já teda doufám, že je odolný proti vodě, jo. Dělám to do vody a furt to funguje. A funguje to tak, jak má. Takže další nápad, prostě novej telefon. V popisku máte odkaz na ten telefon, jestli vás zajímá, co je uvnitř, já se v tom tolik nevyznám. Mám tady například, že to nemá, má to 4G, 5-palcový displej. Všechno máte prostě v popisku, máte odkaz na ten telefon, protože fakt nevím, co všechno to má uvnitř, ale zkoušel jsem ho teďka, týden jsem si ho zkoušel, jakoby měl jsem jako pracovní telefon k Profiboard, je super, nemůžu se nachválit. Mám teda radši ten svůj Asus, protože ten je pro mě takový příjemnější, ale ten je taky dobrý.
Jako další věc je vlastně hoverboard, který víte, že vlastně mám s kamarádem firmu Profiboard se to jmenuje a tam prodáváme různé hoverboardy a do konce roku 2015 tam máme poukázky vlastně, nebo ty promokody vlastně FreeScoot, že vám to sníží cenu o 2000 a teďka tam je vánoční slava na offroad, který je v ceně speedboardu, takže za nějakých, tady vidíte teďka, cenu si to teďka nepamatuju, tak si ho můžete pořídit, teďka u sebe nemám, protože jsem teďka půjčoval ten hoverboard na zkoušku, ale tady máte různý obrázky a určitě víte, o čem mluvím, tak se určitě podívejte, profiboard.cz. Jako takový poslední dárek, jakože, který můžete koupit jak klukovi, tak holce, tak je nějaký sladkostí, nějaký dobrý pití nebo něco takového. A já tady mám například Jumexy, ukazuju zrovna Jumexy, protože mě sponzorujou, za což děkuju, že mi poslal tak zdárek, prostě plný balíčku Jumexu, já mám nejradši pomerančový Jumex, napište mi určitě, jaký máte rádi vy, pro mě je nejlepší ten pomerančový, protože fakt cítím z toho ty pomeranče a si představuji, jak koušu pomeranč. Takže určitě Jumexy a tím se přesuneme na dárky pro holky, který tady moc nemám, protože quadrokoptéra, vrtačka, to jsou hodinky, telefon, to jsou věci, které jsem si koupil pro sebe, ne pro nikoho jiného. Takže teďka se přesuneme pro ty dárky pro holky. Jako první věc tady máme zase ten balíček záchrany, jo. Tady to má na prchový gel a olejová lázeň se skořicí a jablkem. Nevím, co to je, to si asi dáte do vany nebo já nevím. A přišlo mi to hezky, takže tady to například dám svý sestřenice, doufám, že si to užije. A musíte hlavně myslet na někoho, jestli máte dotyčná vanu nebo nemá, jo. Aby se jí nekoupil nějakou pěnu do vany a ona měla sprchu, to by jí bylo celkem hovnu, s prominutím. Takže já jsem pořídil tady tu krásnou zase balíček záchrany, to krásně už zabalený, stačí jenom když strhnu třeba tady to, a tam není napsaný rovnou dárkový vánoční balíček, obalím to pěkně nějakým vánočním motivem, připnu tam nějakou cvočku a máte super dárek. Easy. Jako další věc, tady máme ještě teda voňavku, kterou můžete koupit, tady tu voňavku jsem zrovna kupoval taky pro moji druhou sestřenici. Furt to na sobě cítím. Ono je hrozně vtipný, když je někdo kupoval voňavku. Tady jsem zrovna kupoval v DMku a já jsem tam přišel a tak jsem na to koukal, ne? Takže na mě koukali, tak já jsem si začal furt stříkat různý voňavky na tu ruku. Začal jsem tady, skončil jsem někde skoro u ramena, jsem si takhle čuchal k tomu, jak to voní, abych nepřikrýval nějak ty vůně. A vybíral jsem asi půl hodiny a vybral jsem nakonec tady tu, protože mi přišla nějaká nejvhodnější. Takže doufám, že moje sestřenice má ráda tady ty vůně. Pokud ne, tak má prostě smůlu. No, její smůla. Jako další věc je tady nějaká hezká peněženka. Tady tu peněženku mám například pro moji mámu, protože ona řekla, že chce novou peněženku. Já si moc jakože tak se starosti s dárkama nedělám, že se radši zeptám, co chce ta dotyčná nebo dotyčnej, on mi to řekne a já to prostě koupím. Tady to je super peněženka, takhle zvenku, zevnitř taková růžová, máte tam místo jak na papírovky, tak na drobáky, místo na nějaký takový ty fucking karty a takovýhle věci. Takže nějaká super černá, celkem velká peněženka je pro mámu jako dělaná. A na závěr tady máme kabelku, která je taky pro mámu. Já jako kluk mám problémy vybírání nějakých peněženek, kabelek podle toho, jak to vypadá, takže jsem prostě, je dobrý, když se zeptáte nějaké vaší kamarádky, která vám doporučí nějakou kabelku, která by se líbila jí a koupíte to vaší máně, jo? Ona se bude třeba cítit jako mladá, než to bude nějaký pro mladý. Prostě si potřebujete tady tu kabelku, která má nějaký takhle zasraný svočky, já nevím, má to zlatý věci, jakože řetízky a takovéhle věci, má to tam tři přihrádky, takže místa dost pro všechno možný, jo, taková super kabelka, ještě tam máte takový ten drát, nebo jak se to jmenuje, jo, tady to, takové od tu věc, jak to můžete mít jakože přes rameno, tak jakože takovou tašku, takže myslím, že tady to potěší určitě každou mámu, nebo třeba i například sestřenici, nebo vaši kamarádku, jo, takže určitě nová kabelka je taky dobrá volba. Ok, doufám, že se vám tady to video líbilo a že teda víte, co koupit komu k Vánocům nebo tak. Já už mám teda dárky nakoupený až na možná na dva nebo tak. Teďka to budu jenom balit, což bude taky zajímavý. Au, nevím, proč jsem to udělal, prostě jsem to udělal. Ok, to je všechno pro toto video. Já s vámi loučím, že video sdílejte, pošlete to svým kamarádům. Pokud víte, že oni nevědí, co koupit, tak jim to pošlete tohle video, oni dostanou nějaký nápad a určitě si něco z toho třeba koupí. Já se s vámi loučím, video sdílejte, lajkujte, odebírejte můj kanál pro více videí. Já se s vámi loučím už po třetí a peace. Tam lidi, wow.